To je Lukáš z letu mimo. Jak to máš doma? Třídíš taky odpad? Třídím, jako třídím. Tak ahoj, ano. Čau, čau. To tady využíváme toho, že jsi tady. A jestli třídíte taky? No, my už třídíme. Já už třídím odpad asi 19 let. Ježiš, tohle vytříděný odpad. Jste nebyli na světě, ještě jsem já začal nebyly ty igelitky, ne? Tam jsi to házela, teda. Třídíme. Jo, zrovna mám úplně totálně plný špajs tříděného odpadu. Tady máme Jirku Zemanka, z Lohnoutu. Třídíš odpad? Samozřejmě. Jak to děláš? Máme doma takový dva kýble. Dva? Tři teda. Tři, no. Kýble. Ne, máme dva kýble, protože to sklo, ty lahové od piva, který se hromadí za ten rok. No, to je hodně skla teda. Nebo vlastně od vína, protože od piva vracíme do obchodu. Takže se hromadí zvlášť, ty se pak dají takový velký tašky a odnesu se do kontejneru zelenýho nebo bílýho na sklo přesně. Tady to je Vojta ze statusu. Jo. Kam by si vyhodil tady to, až to z toho tvýho prstu budeš chtít zahodit? Do popelnice. Do popelnice osměsnýho? No ne, osměsnýho. Já osměsný odpad. Takže Vojta netřídí. Ale třídím, ale to není ani plast, ani ten papír. Ten to je pišta z zakázaného ovoce. Je to zase nechutí, aha. Je sice divnej, ale... Jediná, kutí něco na sebe. No a tady to, hele. Teď si představ, že tady to je odpad. Kam bys to hodil? Do plastu? A nebo do skla. No tak. Super, takže ještě vydělám. Ještě má někdo? Ale... Někdo něco tady se, do papíru? Tady se vaří prachy na filmu, jo. Pojďte se mnou, teď jsme našli toho správného člověka, který opravdu ví něco o ekologii. Takže... A o odpadech. O odpadech. Takže Markéto, pojď nám něco říct o té naší e-kompilaci, kterou dneska pokračujeme. Tak, určitě vám řeknu to, že každý správný rocker třídí a chci vás pozvat na e-kompilaci, kde uslyšíte dvě naše nový pecky a spoustu dalších super kapel. Takže určitě na konci srpna to začíná, takže jste zvaný. Čau. Ciao. Ciao.